Laxík má vlastně středně těžkou hemofílii, to znamená faktor 8 je mezi 3 až 5%, to je indikátor té strážlivosti krve. My jsme to zjistili úplnou nešťastnou náhodou ve svým podstatě, protože jsem mu udělala při nějakým standardním běžným úrazu, jsem udělala boule na holeni a na základě toho jsme samozřejmě jeli do Motola, kde dál to neřešili. A jelikož ta boule byla enormně velká, tak jsme to následně nějakým způsobem začali řešit a až vlastně naše pediatrička nám sdělila variantu toho, byť je to sice nepravděpodobný, ale že by mohl mít hemofílii. A následně na to teda jsme se dostali do Motola, kde jsme nechali udělat testy krve, kde jsme zjistili, že teda bohužel Max je ten, který má hemofílii. My jezdili jsme soustavně na pohotovost do Motola, bylo to asi 2 nebo 3 návštěvy, kdy měl právě krvácení z nosu, ale krvácení z nosu přestalo. Bohužel on byl neustále bledý a všechno a tak dále, kdy až posléze my jsme zjistili, že vlastně tu krev poliká dovnitř do těla, musel dojít k hospitalizaci Maxika a k dodání krevní transfuze. Víc než u normálních hnutí se mu stává to, že má krvácení z nosu a je velmi unavený, to znamená, musí mít trošku jiný režim toho, že když je ve škole, tak vydrží 2-3 hodiny a potom je unavený, takže prostě se si musí pracovat, řekl bych, jiným způsobem než se zdravými dětmi. Plazma získaná v centru Kara Plazma slouží k výrobě léků, které mohou lidem jako je Max zachránit život. Tak přijďte darovat.